Ahoj, děti! Strana označená 4 je zakončena čtvrtým cvičením. Jaké je zde zadání? Ano. Přečti sloupce, ale pozor, budete číst slova, která mají nejen dvě slabiky, ale slova se třemi slabikami. Tak tohle si musíme připravit. Tak nebojte, utíkat nám to nebude. Budeme číst pěkně společně. Jdeme na to. Pase. Nádech, ať nám vydrží dech po celé slovo. Paseme. Klidně vydechněte. A zase nádech. Pasete. Výborně. Kratší slovo. Mele. A větší nádech. Meleme. -me. Výborně. Pozor na konec. Le pi le pi me le pi te. T. Výborně. Tak, připravené cvičení. Nyní přerušte video. Jednou nebo dvakrát si to cvičení přečtěte a vraťte se. Ještě to zkontrolujeme společným čtením. Dejte se do práce. Držím vám palce. A děkuji. Jistě jste zjistili, že vždycky tady ta část těch slov je stejná, takže se nám to čte lehčej. Takže ještě jednou společně. Čteme, ano, po sloupečkách. První sloupeček. Pase, paseme, pasete. Druhý. Mele, Meleme. Melete. Třetí sloupec. Lepí. Lepíme. Lepíte. Poslední. Umí. Výborně. A ještě si to stížíme. Přečteme to společně ještě jednou. Ale budeme dávat důraz na první slabiku. Dupneme tam hlasem. A jestli si chcete pomoci, tak klidně přitom dupněte i nohou o zem. Jdeme na to. Pase. Paseme. Pasete. Výborně. Dupáme mele, meleme, melete. Třetí důraz. Lepí, lepíme, lepíte. Nevám vám to čím dál lépe. Umí, umíme, Umíte. Výborně. A nyní ještě slibované další interaktivní cvičení. Tak poslouchejte kolegu, a potom to slovo, které řekne, složíme ze slabik. Paseme. Paseme. Takže po slabikách. Diktujte mi to. Složili jsme slovo. Paseme. Pasete. Pasete. Po slabikách. Přečtěte. Pasete. Meleme. A po slabikách. Jaké slovo jsme složili? Meleme. Melete. A už slyším, jak mě diktujete slabiky. Jaké slovo jsme složili? Melete. Lepíte. Lepíte, jo? To vám tode. Lepíte. Lepíme. Lepíme. A složili jsme slovo. Lepíme. Výborně. Tak já si myslím, že toto cvičení je perfektně připravené a vy můžete jít a někomu ho opravdu přečíst.